5 vteřin pro Karla Kupce. Nyní má Káru ze stáje Melico Racing. Jak jistě víte, tak tento vůz patří Jaroslava Melikárka a Erika Melikárka, kteří jezdili letos i v Česku, například na Kopné v rámci mistrovství Slovenské republiky. Jo! Protože tihle borci za hrůzu peněz investovali do dneška a přijeli vás pobavit, nás všechny fanoušky. Díky moc, i když v Praze to ještě přeměřené kolo na sraničky, tohle dělat v závodní jízdě, dámy a pánové, to se teď nejede pro ně na čas. Je to vážně velká děkovačka vám všem, klobouček za celou... Fiesta R5, který zde taky startuje a je vyslán na trať se Škodou Fabii R5, se kterou jel celou letošní. Další muž na startu, Slovák Vladimír Hanouš, spolujezdec.